zanedlouho, zakrátko. A svět, který tak důvěrně známe a v němž jsme se už naučili chodit, se možná úplně změní. Eschaton je překvapivě blízko. Ostatně, co pak nám poslední rok neukázal, že ani ty naše běžné pořádky nejsou tak neměnné, jak se zdají? Rozhodující zlom, ať už světa nebo našeho života, přichází často nenápadně. Jeho smysl vyjde najevo až zpětně. To, co přijde, nás možná překvapí. Hlas proroka osvobozuje, aby naše tvář nebledla strachem, abychom se nenechali zotročovat hrůzou z budoucnosti, která možná nikdy nepřijde. Ale toužíme ještě po tom, co nám Izajáš ohlašuje. Chceme, jak říká, zajásat v Izraelově svatém? Nebo jsme už dali za pravdu posměvačům a těm, kdo kladou léčky? Učinili jsme tak na nejvýš skrytě, takže o nic nejde? Jenomže co když už zanedlouho? Zakrátko.